obrazovek. Takže, jak už zaznělo, já jsem Lukáš Faltýnek. Dneska bych vám rád řekl něco o lektinech, což je teda vlastně skupina proteinů. Já než se k těm lektinům dostanu, tak já to vezmu tak nějak ze široka. Jo, by to mělo být popularizační, tak já řeknu trošku ze široka nějaké věci k zamyšlení, potom se dostaneme k tomu, co jsou to proteiny, sacharidy a pak zacílíme vyloženě na ty lektiny, protože to je vlastně podmnožina těch proteinů. Takže na začátek, když se náhodou teda ještě budu ptát do davu a budete se bát odpovídat hlasitě, tak stačí vrtět nebo kývat hlavou, aspoň ať vím váš názor. Na začátek bych vám jenom chtěl tak říct vlastně, z čeho se vůbec skládá buňka, když se na ní podíváme. Máme nějakou buněčnou stěnu, buněčnou membránu, to jsou vlastně polysacharidy a fosfolipidová dvojvrstva, takže tam máme nějaké sacharidy a lipidy. Dále tam vlastně máme jádro, ve kterém je uložená DNA, takže máme nukleové kyseliny a taky tam máme spoustu proteinů. To jsou ty vlastně základní 4 biomolekuly, které tvoří všechen ten život, všechny živé organismy. Když se podíváme na tu anorganickou část, tak je tam převážně voda, je tam oxid uhličitý jako odpadní produkt. Močovina, ta teda není anorganická, ale je to odpadní produkt, nevím, proč tam mám teda v anorganické části. A taky jsou tam samozřejmě nějaké soli, nějaké jonty. Ale vesměs, co se týče té organiky a těch makromolekul, tak se skládáme ze 4 těchto typů molekul, jako jsou teda bílkoviny, lipidy, sacharidy a nukleové kyseliny. Když bychom se na to podívali z toho hlediska atomu, tak my vesměs jsme složení z 11 prvků. Z 11 těchto prvků tvoří až 99,9% celé té hmoty člověka nebo i jiných organismů. Ono se to zase tak neliší napříč živočišnými a jinými živými druhy. A když se podíváme na 4 horní prvky, což je kyslík, uhlík, dusík a vodík, tak ty vlastně tvoří 95%. Co byste řekli, že je nejčastější z hlediska hmotnosti, nejvíce zastoupený prvek, nejenom v nás, ale ve všech živých organismech? Tohle je teďka otevřená otázka, na to se nedá moc kroutit nebo vrtět, tak já nevím, jestli mám začít tím, jestli si myslíte, že je to uhlík a myslíte někdo, že to je kyslík, myslíte si někdo, že to je vodík a někdo, že to je dusík. Já teďka potřebuji totiž rozdělit 2 věci, nad tím se spousta lidí nezamýšlí, mi to přišlo fascinující, tak proto to tady rozebírám, tak se dostal jsem příležitost mluvit před několika lidmi, tak sdělím svoje myšlenky a svoje nějaké pochody. Já jsem se ptal na to, co je nejčastější z hlediska zastoupení hmotnosti. Spousta lidí tady teďka intenzivně kývalo hlavou, že je to uhlík, protože máme naučené, že jsme vlastně na bázi uhlíku, to je pravda. Veškerá organika jsou uhlovodíky. My jsme na bázi uhlíku, který tvoří rozmanité nesčetné množství molekul, ale pokud by nás někdo rozsekal vlastně jenom čistě na ty atomy, tak nejvíce zastoupený je kyslík. Co se týče hmotnosti, jo? Mnohem více než uhlík. Spoustu lidí to překvapí, přitom spousta lidí, nebo spousta z vás určitě i slyšela i v reklamách, že máme se hodně hydratovat, protože jsme ze 70% voda. Takže my jsme vesměs ze 70% voda. A když se podíváte na ten kyslík a na molekulovou hmotnost vody, molekulová hmotnost vody je 18 gramů na mol, kyslík je 16 gramů, takže kyslík tvoří 8/9 vlastně hmotnosti vody. To znamená, když 8/9 vynásobíte 70%, máte 60 něco procent. Takže my jsme ze 2/3 hmotnosti kyslík. Takže když vezmeme 100kilového člověka, tak má přes 60 kg kyslíku. To je jenom taková zajímavá myšlenka, kterou bych tady chtěl říct, abyste se zamysleli. Můžete to potom říkat třeba po různých rodinných oslavách a tak, takže abyste mohli zaujmout. Když se podíváme potom na ty další prvky, tak to jsou vlastně mikroelementy neboli prvky stopové a ty vlastně tvoří tu zbývající 10%. Tedy když se podíváte na tuhle tabulku, tak tady je to právě seřazené, že obsah v živé buňce tak nejvíce je ten kyslík. Uhlík je sice na 2. místě a tvoří tu rozmanitost, ale hmotnostně tak jsme kyslík. Takže to je jenom tak pro zajímavost. A když se podíváme na složení bakteriální buňky, ta se příliš neliší i od nás, tak co se týče toho složení, tak nejvíce je právě ta voda, pak tam máme proteiny, nukleové kyseliny, polysacharidy, lipidy, takže veškeré tady ty biomolekuly. A já bych se dneska chtěl právě zaměřit na ty proteiny, ale zaměřím se i na polysacharidy, protože oni úzce s těmi lektiny souvisí s tím tématem, o kterém si dneska budeme povídat. Takže co jsou to bílkoviny? No, spousta lidí, nebo
Já si myslím, že kdybych se zeptal doma, tak si spousta, hlavně můj taťka, představí maso, spousta dalších lidí si představí různé výrobky, které slouží ke konzumaci a potom někteří, co cvičí, tak si představí nějaký ten protein ve formě prášku, který si berou, aby doplnili vlastně do toho jídelníčku to požadované množství proteinu. Vy byste si ale už mohli uvědomovat, že proteiny jsou mnohem komplexnější a plní spoustu jiných funkcí. Co to vlastně teda ty proteiny jsou, když budeme v té chemické oblasti, tak to víte, že proteiny jsou vlastně biomakromolekuly, které teda tvoří základ všech živých organismů. Zároveň mají rozličné funkce. Není to jenom ta stavební funkce, nebo čistě ochranná, jako třeba proteiny v kůži nebo proteiny ve svalu, ale je tam i spousta jiných funkcí, jako katalytická, regulační, máme transportní bílkoviny a tak dále. Každá bílkovina, taky vlastně asi nic nového, spíš taková připomínka, se skládá ze základních jednotek, což jsou aminokyseliny. Těch máme, víte, kolik jich máme těch proteinogenních aminokyselin, to je taky taková věc. Prosím? No, tak. Ta věc se má tak, že těch běžných, pokud se vás někdo zeptá na běžný, tak se říká 20, ono i když někdo chce s tím nějak počítat hmotnostní zlomky nebo tak ze 20 se počítá líp, 20 je hezký číslo, ale potom máme 21. a 22. aminokyselinu, to je vlastně selenocystein a pyrolizin, a ta v úvozovkách 23. mám pocit, že je N-formylmetionin, ale ta se nebere jako čistě 23. aminokyselina, protože nemá vlastní kodon. Takže bych řekl, že správná odpověď je 22, 23 už je moc. Ale když odpovíte 20, tak je to těch běžně se vyskytujících. Takže ty aminokyseliny se vlastně slučují do peptidové vazby a takhle tvoří ty makromolekuly. Uvolňuje se voda, je to kondenzační reakce, zase je dobré si uvědomit, nebo třeba to vštěpovat i těm studentům na středních školách, že vlastně spousta tady těch reakcí v přírodě, těch slučujících, je kondenzace za uvolnění vody. I když budete slučovat 2 sacharidy do vzniku vyššího sacharidu, uvolňuje se voda. Když budete slučovat právě aminokyseliny, uvolňuje se voda. Když budete slučovat části nebo třeba nukleosid a fosfátovou skupinu, uvolňuje se voda. Báze a cukr, za vzniku nukleosidu uvolňuje se voda. Tak, ty bílkoviny můžeme rozdělit podle spousty hledisek. Když bych vzal ty úplně nejjednodušší, tak vlastně podle původu to mohou být rostlinné, živočišné, bakteriální, virové. Oni se vyskytují opravdu ve všech těch říších a doménách organismů. Podle tvaru je můžeme rozdělit, a to se často právě zmiňuje na středních školách, že rozdělujeme na globulární a fibrilární, s tím, že říkáme o tom, že fibrilární jsou vesměs nerozpustné, jsou takové ty vláknité, dlouhé, globulární mají nějaký tvar připodobňující, nebo můžeme to připodobnit kouli, ale není to úplně pravda. Podle funkce, to už jsem tady tenhle odrážku měl, tak podle funkce právě můžeme rozdělit na spoustu těch podskupin velkých. Když vezmu ty stavební, tak to je právě to, co si představí velká část lidí, že bílkoviny vidí jako ty bílkoviny, které se řadí jenom čistě mezi ty stavební. Jo? Ty, co vlastně nám pomáhají tvořit tu hmotu na té makroskopické úrovni, takže to jsou kolagen, keratin, aktin a myozin, takže vlastně to, co nám tvoří kůži, vlasy, nehty, svaly a tak dále. Potom máme samozřejmě transportní, asi ta nejznámější je hemoglobin, tam vlastně přenáší kyslík, máme i myoglobin a dalších spoustu transportních bílkovin. Potom máme regulační, to jsou některé hormony, můžou to být nějaké receptory, mezi ty hormony patří inzulin, glukagon, patří tam i například oxytocin, to všechno je peptidové povahy. Dále jsou imunitní, to jsou vlastně imunoglobuliny neboli protilátky. To si myslím, že pokud se člověk, tak kdyby se hrála hra a na ulici se zeptáme 100 lidí, jestli někdy slyšel pojem protilátky, tak určitě odpoví, že ano, nebo většina z nich. Pokud bychom se zeptali na enzymy, tak možná taky, protože ty enzymy se taky skloňují v různých těch reklamách na některé kosmetické přípravky a tak dál, takže to máme taky další obrovskou skupinu bílkovin, které mají katalytický účinek, oni nám urychlují ty biochemické reakce. Ty reakce některé by sami vůbec neběžely, anebo by běžely velmi pomalu, tak na to máme enzymy. No ale kromě tady těch všech skupin, tak je ještě jedna skupina a tam si myslím, že kdybych se šel na tu ulici a zeptal se, tak mě skoro nikdo neodpoví pozitivně. Ona je potom další obrovská skupina bílkovin a to jsou právě ty lektiny, o kterých se dneska budeme bavit. Schválně se zeptám, teď můžete kroutit nebo vrtět hlavou. Chci říct, teď nepočítám to, že jste se s tím seznámili, že jste přečetli název té dnešní přednášky, ale předtím slyšeli jste někdy pojem lektiny? Spousta lidí kroutí hlavou, takže já si myslím, že právě kdybych se zeptal těch lidí na té ulici, tak taky většina bude kroutit hlavou nebo odpoví, že ne.
Lektiny jsou obrovská skupina bílkovin, lepší je vyřadit jako samostatně stojící skupinka, ačkoliv některé z nich právě mohou mít regulační funkci, některé mohou se uplatňovat i v imunitních reakcích, ale vyčleňuji je schválně na tomto slajdu mimo protilátky a enzymy, protože se nejedná ani o jedno. To jsou vlastně bílkoviny, které jsou teda jinak všudy přítomné, obsahují zase jak živočichové rostliny, jsou i v bakteriích, jsou i ve virech, tak jsou to vlastně bílkoviny, které specificky vážou sacharidy. Ale to teda umí i některé protilátky, i některé enzymy, ale tyto lektiny vlastně nejsou ani protilátkou, protože ačkoliv se účastní některých imunitních reakcí, tak nejsou produkty imunitní reakce, imunitní odpovědi v tom smyslu, že nejsou produkty B lymfocytů, neboli zralé verze plazmatických buněk, což je zralá verze B lymfocytů, takže nejsou to ty imunoglobuliny, jak je známe. Jo? Nejsou to protilátky, nejsou to produkty B lymfocytů. Zároveň postrádají katalytickou aktivitu, to znamená, že dokáží se navázat na sacharid, ale nedovedou urychlit nějakou tu biochemickou reakci. Nemění ten sacharid, jo? Nerozštěpí ho nebo nespojí dvě sacharidové jednotky, jenom ho vážou. To znamená, že nejsou to ani protilátky, ani enzymy, je to samostatně stojící heterogenní skupina bílkovin a je to opravdu obrovská skupina bílkovin. Já jsem byl až překvapený, když jsem se o tom ve třeťáku poprvé dozvěděl, tak jsem si ani to slovo ze schůzky, když jsem hledal téma bakalářské práce, tak jsem ani po té schůzce si to slovo nepamatoval a říkám si, o čem jsme se to vlastně bavili, ale byly to ty lektiny a nevěděl jsem vůbec, jak moc důležitá velká skupina to je. Oni totiž se sice vážou na ty sacharidy, nemění je, takže proč vlastně existují? Proč je vůbec organismus nebo organismy mají? Oni se uplatňují v mnoha biologických rolích v rozpoznávání na molekulární a buněčné úrovni. Takže tak, jak my spolu můžeme komunikovat verbálně, tak vlastně buňky spolu komunikují skrze interakce a právě tam se lektiny velmi silně uplatňují a uplatňují se pomocí interakcí s těmi sacharidy. Právě tady ty interakce lektinů a sacharidů hrají opravdu klíčovou roli v buněčné komunikaci a v mnoha biologických, fyziologických i patofyziologických procesech. Takže to, že se lektin naváže na nějaký sacharid, to je opravdu důležité v mnoha procesech. Já těch pár procesů zmíním. O těch procesech jste určitě slyšeli, a aniž byste si uvědomili, že tam vlastně ty lektiny hrají roli. Proč je to tak důležité? Jo, tady jsem vlastně ještě chtěl zmínit, o tom taky se ještě budu dál mluvit, je to na úrovni rozpoznávání teda buněk, oni hrají roli i v patogenezi a v infekci, například pokud na nás chce bakterie nasednout a způsobit infekci, většinou k tomu potřebuje nějaký lektin, účastní se některých signálních drah a vlastně hrají nějakou roli i v nádorové biologii, já to ještě budu zmiňovat. A proč jsou vlastně teda tak důležité? Tam je klíčové to slovo specificky. Některé lektiny jsou více či méně specifické, ale některé mohou být specifické natolik, že dokáží rozlišit například mezi glukózou a galaktózou. To jsou vlastně dva monosacharidy, přičemž dochází, nebo které se vlastně liší ne sumárním vzorcem, ale prostorovým uspořádáním jedné hydroxylové skupiny. Samozřejmě existují lektiny, které vážou několik typů sacharidů, ale potom jsou opravdu takové, které jsou vybíravé a dokážou si vybrat a rozlišit takovéto malé změny napříč těmi různými sacharidovými strukturami. Takže proto jsou vlastně ty lektiny tak důležité, protože oni třeba některý typ lektinu dokáže komunikovat se sacharidem, který je unikátní jenom třeba na jedné buněčné linii a s jiným tím sacharidem nebude komunikovat, takže dokáže interagovat vlastně jenom s určitou buněčnou linií. Já teďka ještě o tom dál budu mluvit. Já o tom budu mluvit z toho pohledu, že já bych vám chtěl říct další věc, kterou jsem rád, že tady že jsem dostal tu příležitost ji zveřejnit. Doufám, že nejste úplně nepřátelé matematiky a nemusíte vy sami nic počítat, jenom budu rád, když se budete chytat. Já totiž bych tady chtěl zmínit rozmanitost sacharidů. To je zase spousta lidí si to neuvědomuje nebo nad tím ani nepřemýšlí. Já jsem nad tím párkrát přemýšlel a potom jsem s umělou inteligencí dal dohromady nějaký vzoreček, který vám ukážu. A chtěl bych říct, že ta lektin-sacharidová interakce je tak důležitá, hraje tak klíčovou velkou roli, protože ty sacharidy mají obrovský informační potenciál. Oni mohou existovat ve různých tvarech a různých počtech a já se tady k tomu dostanu jenom na tomto slajdu připomenu krátce, co to vlastně je. Oni jsou to vlastně aldehydy a ketony, které mají několik hydroxylových skupin. Ty sacharidy se skládají z základních jednotek monosacharidů, které mohou mít 3 až 7 atomů uhlíku. Nejčastěji vidíme právě ty hexózy 6uhlíkaté.
a vycházejí ty aldózy, co mají aldehydovou skupinu, vycházejí vlastně z glyceraldehydu a ty keto skupiny vycházejí z dihydroxyacetonu. Když se podíváme na ty aldózy, když přidáme uhlík, tak můžou existovat, tak vidíte, že když přidáme uhlík na 4uhlíkatý, tak tam máme erytrózu a treózu. Když přidáme další uhlík, najednou nám ten počet sacharidů zase vyskočí a když přidáme uhlík na ty hexózy na 6uhlíkaté, tak nám najednou vyskočí 8 různých sacharidů a to všechno je ve variantě D. Oni taky mohou být vlastně L-izomery, to znamená, že existuje z hlediska těch hexóz, existuje 16 různých, nebo může existovat 16 různých monosacharidů. Jenom tím, že se mění hydroxylová skupina. Je dobré si uvědomit, že ono je to vlastně, ta molekula ze sumárního hlediska je stejná, ale tím, že má každá ta molekula jedinečné uspořádání hydroxylových skupin v prostoru, tak se jinak chová v tom buněčném prostředí a lektin dokáže třeba rozeznat jenom jeden z těchto 16 forem. Některé lektiny dokážou rozeznat 5 z těchto 16 forem. Jo, takže to si hodně lidí neuvědomuje, že sacharidy mají opravdu obrovský informační potenciál, protože jenom změna jedné hydroxylové skupiny vám vlastně vytvoří novou molekulu. Já teďka mluvím jenom o těch aldózách, když zmíním ty ketózy, těch je o něco míň, protože mají tu ketoskupinu, takže oni mají jenom o jedno, na počet uhlíků mají o jeden chirální uhlík míň. To jsou tady ty hvězdičky. Já teďka tady ještě připomenu i ty aldózy. Možná to vidíte, u některých těch uhlíků je takový černý flíček, to má být hvězdička rozvostřená. Tak to je chirální uhlík. A s každým chirálním uhlíkem my vlastně máme dvě možnosti, jak vytvořit tu molekulu. Jo? Máme L a D variantu. Když se na tohle podíváte, tak vlastně tady, to není ten vzoreček, o kterém jsem mluvil, to teprve přijde. Jo? Tady máme 2 na N, tou N znamená vlastně počet chirálních uhlíků. Takže pokud máme aldohexózu, tak ta má 4 chirální uhlíky, takže 2 na 4 je 16, to znamená, že existuje 16 různých aldohexóz. Jak říkám, je tady ukázaných 8, ale to jsou ty D-izomery, pak existují L-izomery, kde veškeré ty hydroxylové skupiny by byly zakreslené naopak. Jo? Takže máme opravdu velké množství těch sacharidů, kde tady jenom ještě tady mám vlastně napsané, že tohle všechno je C6H12O6, ačkoliv jsou to různé molekuly a lektiny můžou rozpoznávat jenom určitou skupinu nebo určitý typ, jeden třeba tady z těchto molekul. Když se jinak na ten vzoreček podíváte, C6H12O6, tady jenom bych chtěl říct, ať když budete mluvit o sacharidech, tak nepoužívejte slovo uhlohydráty, to je zastaralý název. Já obecně to vůbec nemám rád, ale když to neuslyším, tak mě to asi vlastně nevadí, že to budete používat, ale nemělo by se to používat, protože to vzniklo tím, že si lidé dřív mysleli, že vlastně při fotosyntéze se oxid uhličitý působením světla mění na nějaký meziprodukt, který reaguje s vodou a vznikají cukry. Takže si mysleli, že to je vlastně nějaký uhlík, sloučenina uhlíku a několika vod. Ono k tomu i ten sumární vzorec nabádá, když to vydělíte 6, máte uhlík a vodu. Jo, ale nepoužívejte slovo uhlohydráty, už víme, že to takhle nevzniká. Že to vzniká jiným způsobem při té fotosyntéze. Ale zase, co jsem tady tímhle chtěl říct, máme sumární vzorec pro velké množství různých molekul, takže ty sacharidy jsou opravdu rozmanité, dost z nich jste určitě ani neslyšeli. Jo? Tak nejznámější tam glukóza, manóza, možná ta galaktóza, ale že existuje i gulóza nebo alóza, to nevím, jestli jste někdy slyšeli. Tady mám otázku, protože já pořád chci vlastně zdůraznit tu rozmanitost těch sacharidů. Co si myslíte, že vznikne spojením 2 glukóz? Zase to je vlastně otevřená otázka, že? Takže tady nemůžete vrtět. Máte nějaký tip, co by mohlo vzniknout? Maltóza, ano, to je jedna ze správných odpovědí, těch odpovědí existuje víc. Má ještě někdo nějakou? No, celulóza je polysacharid složený z glukóz, tam potom už záleží na té specifické vazbě, ale ano, může, jako když na to budeme napojovat další a další, tak to může být celulóza, může to být třeba i škrob, glykogen, záleží na tom typu spojení. To je právě to, že vlastně že i mezi škrobem a celulózou je rozdíl jenom v typu té vazby. Jeden typ dokáží naše enzymy trávit, to je třeba škrob, další typ vazby nedokážeme trávit, proto když papáte rostlinky, které mají vlastně buněčnou stěnu tvořenou celulózou, tak ji musíte mechanicky poškodit, abyste ten obsah živin dostali bokem. Ale to jsem teďka odbočil.
chtěl jsem se vrátit tady k tomu. Málo toho někde zazněla, to je správná odpověď, ale těch správných odpovědí existuje ještě strašně velké další množství. Když se na to podíváte, ty glukózy se spojí za vzniku glykosidické vazby, což je vazba mezi volným poloacetylovým hydroxylem a hydroxylovou skupinou nebo dalším volným poloacetylovým hydroxylem. To znamená, že jedna glukóza použije vlastně ten volný poloacetylový hydroxyl a má na výběr, může se navázat na tuhle hydroxylovou skupinu, na tuhle, na tuto nebo na tuto. To už máme 5 variant, ale ta glukóza vlevo je alfa-anomer, ještě může existovat vlastně i beta-anomer a máme dalších 5 možností. To už máme 10 možností, jak může vzniknout 10 různých disacharidů spojením 2 glukóz. Jo, máme alfa 1,1 alfa, tak jak to tady mám napsané. Tím nekončíme. Ještě samozřejmě může být alfa 1,1 beta, alfa 1,2 beta, beta 1,2 alfa. Skoro nic tam není v duplikátu, jenom tohle je tam započítané 2krát. To, co je v těch rámečcích, je vlastně stejný disacharid. Co z toho plyne? Je tam 20 různých značek, jednu jsem započítal 2krát, takže na odpověď, co vznikne spojením 2 glukóz, může vzniknout až 19 různých disacharidů. A to mluvím jenom o D-glukóze, jo? Nemluvil jsem o L-glukóze, takže ta rozmanitost sacharidů je obrovská a já bych to rád porovnal s tím, co se často skloňuje, ten informační potenciál nukleotidů. My, když vlastně máme 4 typy bazí v nukleotidu, tak máme počet různých oligonukleotidů 4 na n. N je zase počet těch jednotek, takže pokud máme dinukleotid, tak je možností 16. Jo? 4x4 máme 16 možností, nebo příroda má 16 možností, jak vytvořit dinukleotid. U bílkovin nebo u peptidů je to trošičku větší číslo, já beru těch 20, ono je to hezčí. Jo? Máme, dobře víme 22 těch proteinogenních aminokyselin, tak mě to teďka odpuste, beru 20 těch běžných, je to hezký číslo. Když vezmeme počet možných peptidů, tak je to taky 20 na n-tou. Když vezmeme počet různých teoretických dipeptidů, tak je to 20 na druhou, je to 400. Ten obrázek vpravo jsem tady dal, kdyby náhodou v hlavě někomu vyskočila námitka, že vlastně by to mělo být 20x19. Ne, je to 20x20, je to variace s opakováním, pokud má někdo matematiku a kombinatoriku, protože když tady spojíte třeba glycin a alanin a glycin, tak jsou to 2 různé molekuly, protože v obou případech třeba glycin zakomponoval do té peptidové vazby jinou funkční skupinu. Jo? Tady vlastně máte metylovou skupinu u té karboxylové skupiny, tady máte metylovou skupinu u té aminoskupiny, nejsou to stejné molekuly. Takže dipeptidů může existovat 400. Jo? Nukleotidů 16, dipeptidů 400. Jak je to s těmi sacharidy? Tady mám vlastně tu poučku, že právě sacharidy mají ten obrovský informační potenciál díky tomu, že mají spoustu možností, jak orientovat ty hydroxylové skupiny v prostoru. A tohle jsem dal dohromady s ChatGPT, tady ten vzoreček, po delší diskuzi jsme to ještě upravovali, protože on to na poprvé hodil špatně, tak jsme nad tím společně jsme to koumali, dokud jsme to nedovedli, v dokonalosti ne, ale dá se to aspoň už prezentovat. Tady je vlastně ten vzoreček značí, že pokud máme M je počet různých typů monosacharidů, teď jsme měli jenom glukózu, takže to byla 1, a K je počet monosacharidových jednotek, což byla 2, protože jsme chtěli disacharidy, a P je počet různých vazeb, takže to vlastně, když bychom to vztáhli jenom na tu glukózu, tak by to vlastně bylo počet typů monosacharidů 1 na druhou, krát 19 na prvou, takže to bylo těch 19. A teď si představte, že bych vzal 8 těch D-aldohexóz, 8. Tak to bude 8 na druhou krát 19 na prvou. Takže když se, teďka nemluvím jenom o glukózách, ale o těch 8 běžně se vyskytujících, více či méně, běžně se vyskytujících aldohexózách, tak těch, to teďka asi nevypočítám, to jsem si tady nikam nenapsal, takže to máme 8 na druhou krát 19, jo? To je strašně moc, 64 krát 19. To je 1280 minus 64, takže 1216, jo? Tak jsem to nakonec vypočítal. Takže 1216 existuje různých disacharidů a to mluvím jenom o 8 D-aldohexózách. Jo? Tady z těch 1216 disacharidů ani jeden není sacharóza, co je běžný sacharid. Protože sacharóza je glukóza a fruktóza. Já jsem tady do tohohle výpočtu ani nezahrnul ketózy, jenom aldózy. Takže tady, jestli jsem vás nestratil z hlediska té matematiky, tak jenom co bych chtěl, ta důležitá message.
že sacharidy mají obrovský informační potenciál, takže teď si představte to větvení, že máme na povrchu buňky nějakou sacharidovou strukturu, která může být unikátní pro daný organismus a daný typ buněk, protože těch možností máme, nebo příroda má obrovské množství. Samozřejmě, že z hlediska praktických a evolučních nevyužije všechno, tak jak i u těch peptidů. Ale i ten zlomek, co může využít, je obrovské číslo. Jo? No to samozřejmě bude všechno exponenciálně narůstat. Takže ty sacharidy mají obrovský informační potenciál a lektiny je dokážou specificky rozpoznávat, proto se ty lektin-sacharidové interakce uplatňují v komunikaci buněk. Tak, to ještě, aby takovej třešínka na dortu, abyste si řekli, že to, kdyby se vám zdálo to číslo malinký, tak samozřejmě ještě existují deriváty sacharidů, že můžeme oxidovat nějaký uhlík, můžeme hydroxylovou skupinu zaměnit za aminoskupinu, příroda má další možnosti, takže to už jsme u obrovských čísel. Jo, jenom z tohohle si prosím vás odneste, že sacharidy, na ty sacharidy se moc zapomíná, protože sacharidy jsou zase jenom si člověk řekne cukr do kávy, ale sacharidy mají obrovský informační potenciál, mnohem větší než peptidy a nukleotidy. Tak, teď to krásně všechno zezelenalo, takže teďka zpátky k těm lektinům. Jo? Takže to jenom, aby jsme teďka s tím na pozadí pracovali, že je tam obrovský informační potenciál. Já jenom připomenu teda, kdybyste náhodou zapomněli, tak ty lektiny jsou teda všudy přítomné proteiny, co specificky ty sacharidy vážou. Nejsou to ani protilátky, ani enzymy a hrají právě důležitou roli v buněčném rozpoznávání na úrovni teda buněk, nejenom buněk, ale i molekul. Tady ten obrázek vlastně znázorňuje to, jak se různé patogeny mohou vázat na povrch hostitelské buňky právě skrze lektin-sacharidové interakce. Ty značky to jsou vlastně sacharidy na povrchu naší třeba buňky a tyto sacharidy jsou rozeznávány lektiny z některých bakterií a virů. Skrze to se vlastně ty patogeny mohou na nás navázat, spustit nějaký signál, spustit infekci. Tak, ty lektiny zase můžeme rozdělit podle spousty hledisek. To úplně to jednoduché je zase podle výskytu, živočišné, rostlinné, bakteriální i virové. Oni jsou taky všudy přítomné. Tady mám jenom příklad z těch jednotlivých skupin. Mezi živočišné patří manozův a zající lektin, já se ho ještě zmíním. Mezi rostlinné patří například ricin. Možná si vybavíte ricinový olej, ale ricin, tohle je toxin, který by nás zabil. V ricinovém oleji není, protože ten vzniká povařením, tam to vlastně denaturuje, takže nám to už neublíží. Ale ricin je vlastně lektin, který je toxický. Je to z rostlin. Jestli jste viděli Perníkovýho táty, to už je nějaký trošku starší seriál, já jsem ho viděl relativně nedávno, dokonce jsem uvažoval, že si vezmu tričko s tou hlavní postavou, tak ten vlastně izoloval ricin ze semen toho skočce obecného a snažil se tam tím někoho otrávit. Tak to tam v tom seriálu, tak to byl lektin, jo? To, co izoloval Walter White. Tak, potom máme RSL-lektin, to je zástupce těch bakteriálních, ten působí jako patogen pro brambory a jiné rostlinky. Potom je taky můžeme rozdělit podle toho, do jaké skupinky nebo k jakému nejčastěji se vyskytujícímu sacharidu na povrchu buněk se vážou. Podle toho je můžeme rozdělit do těchto 5 skupin, ale zase tohle není tak běžné třídění. Oni se teďka v dnešní době, protože to je opravdu komplexní skupina proteinů, tak se spíše řadí do strukturních rodin podle své 3D struktury. Jo? Podle toho, jak vypadají, tak se řadí do velkého počtu strukturních rodin. Tak, proč jsou tak specifické? Část té molekuly, tady toho proteinu, má doménu, která rozeznává sacharidy. To jsou vlastně interakce mezi těmi sacharidovými vlastně ta vazba probíhá skrze interakce mezi sacharidovými hydroxylovými skupinami a některými polárními částmi některých aminokyselin, jako je třeba asparagin nebo glutamin. Taky se tam uplatňuje taková zvláštní interakce, to je CHP stacking, a to je vlastně interakce mezi aromatickou aminokyselinou a nepolární částí toho sacharidu. To mám tady vlastně na tom obrázku. Jo, ta vlastně tam u toho aromatického aminokyseliny je rovnoměrně rozložená elektronová hustota a dochází tam vlastně k nějaké interakci mezi tady touto aminokyselinou a tou nepolární částí. Nepolární část je ta bez toho kyslíku. A potom tam taky máme i nějakou stabilizaci nebo reakci přes ionty, to znamená, že spousta lektinů, aby vůbec mohla být aktivních, tak tam vyžaduje nějaké ionty, takže třeba vápenatý iont. Když ten vápenatý iont odeberete, tak lektin přestane fungovat a nebude vázat ty sacharidy. Lektiny mají obrovský spektrum vlastně působnosti a uplatnění.
Já jsem zatím zmiňoval jenom ricin jako jed a potom ještě nějaký patogen z rostlin, ale oni mohou fungovat i jako hrdinové. Slyšeli jste někdy pojem diapedéza? To je takový termín, kdy se vlastně, když máme zánět, tak potřebujeme bílou krvinku, aby se dostala do toho místa zánětu, začala působit. Potřebujeme ji dostat z krevní kapiláry. To se děje tak, že vlastně při tom zánětu organismus začne produkovat lektiny na vnitřním povrchu té krevní kapiláry, té stěny té krevní kapiláry. A tady tyhle lektiny začnou interagovat se sacharidy na té bílé krvince. A tak, jak vlastně se na to podíváte, tak tam ten leukocyt putuje. On když si to představím vždycky jako míček, který pošlete po podlaze, tak se kutálí. Ale v momentě, kdy se tam exprimují nebo vystaví se tam ty vlastně lektiny na té vnitřní stěně té krevní kapiláry, tak oni začnou interagovat s těmi sacharidy na povrchu bílé krvinky a ta bílá krvinka se začne zpomalovat, dokud se nezastaví, nepřilne k té stěně té krevní kapiláry a neprojde mezi těmi buňkami té krevní kapiláry do toho místa zánětu. Tak je to, jako byste najednou vystavili na podlaze suchý zip a já jsem měl míček se suchým zipem a poslal ho po podlaze, tak se nám taky hnedka zastaví. Jo, tady mám ještě jiný obrázek teďka v angličtině. Takže tady máme ty lektiny a na povrchu bílé krvinky jsou sacharidy, které jsou rozeznané těmi lektiny a dochází k interakci. Ona se zpomalí, ta bílá krvinka, a může projít, opustit vlastně to krevní řečiště a jít do místa zánětu. Takže potom máme ještě komplement, to je taky z imunologie, to je taková kaskáda reakcí, kdy vlastně tělo odhalí a zničí patogen. To se děje pomocí protilátek, ale ještě i existuje lektinová varianta. A tam vlastně hraje roli manózu vázající lektin. Ten jsem vlastně zmiňoval, když jsem vybíral z těch živočišných lektinů nějakého zástupce, tak to byl ten manózu vázající lektin. Tady tohle schéma, to teďka vám nebudu popisovat, to je tam jenom, aby tam byl nějaký obrázek a nebylo tam bílo, ale jde o to, že vlastně komplement je teda kaskáda reakcí, která započíná obyčejně tím, že se protilátka naváže na nějaký patogen, spustí se kaskáda reakcí, vede to ke zničení patogenu, tak tohle nemusí dělat jenom protilátky, ale může to dělat i vlastně ten lektin, konkrétně tady manózu vázající lektin. Potom některé lektiny se uplatňují i v embryonálním vývoji, protože když vlastně se vyvíjí embryo, tak dochází k velmi silné diferenciaci buněk, které se liší svým sacharidovým uspořádáním na povrchu buněk a právě interakce mezi tady těmito sacharidy a lektiny tak způsobuje nějaký ten řízený vývoj. Jo, protože lektiny dokážou třeba interagovat se sacharidy jenom jedné buněčné linie, ale s jiným typem buněk neinteragují a pomocí tady těchto specifických vazeb, tady té specifické komunikace, se řízeně fyziologicky, nebo dochází k řízenému fyziologickému vývoji toho embrya a k té diferenciaci. Jo, tady zase to je jenom ilustrační obrázek, abyste si uvědomili, že vlastně ty lektiny jsou součástí mnoha procesů, o kterých jsme ani neměli ponětí. Nebo měli jsme o nich ponětí, ale nevěděli jsme, že jsou tam lektiny zakomponované. Potom lektiny mohou být taky zakomponované do recyklace buněk, protože erytrocyty, to jsou červené krvinky, na svém povrchu obsahují ve velké míře kyselinu sialovou. To je zase nějaký sacharid, derivát sacharidu. No a pokud ten erytrocyt stárne, on není nesmrtelný, pokud stárne, tak ta kyselina sialová, to jsou tady ty fialové kosočtverce, tak pokud ten erytrocyt stárne, tak se odštěpují působením jiných enzymů, se odštěpují ty sialové kyseliny a dochází k odhalení tady těchto struktur, tady těchto kuliček, což jsou galaktózy. Takže dochází k odhalení galaktózových zbytků a tady ty galaktózové zbytky rozeznávají buňky z jater pomocí zase lektinů a právě díky tomu, že se odhalí ty galaktózy, tak ten hepatocyt, ta buňka z těch jater pomocí svého lektinu se naváže na tu červenou krvinku a může způsobit endocytózu. Takže vlastně takhle recykluje staré ty červené krvinky, posílá je na smrt. Teď se připravte, teď bude největší animace za celou prezentaci. Takže ten hepatocyt se takhle naváže na ty odhalené galaktózové struktury, které tam předtím byly skryté tou sialovou kyselinou, když byl erytrocyt ještě mladý a mohl fungovat. Potom taky vlastně lektiny se uplatňují při změnách nebo udržování střevního mikrobiomu, protože lektiny, které jsou vystaveny vlastně na povrchu střevních buněk, tak interagují jenom s určitými typy bakterií.
Takže některé bakterie, které si tam naše tělo chce nechat, tak si je tam může může způsobit skrze ty lektiny adherování těch buněk. Zároveň bakterie, které naše tělo nechce, tak vlastně takováhle bakterie může mít sacharidy, pro které zase máme lektiny, ale naváže na ně takovým způsobem, že způsobí signál pro třeba makrofágy, které vlastně ty bakterie zničí. A nebo ty bakterie, které nechceme, tak vyloženě pro ně nebudeme mít ty lektiny, které vlastně budou vázat ty sacharidy na povrchu těchto bakterií a bakterie propluje naším systémem a my ji vyloučíme. Jo, to znamená, že vlastně máme na vlastně součástí těch buněk, tak máme lektiny, které jsou specifické jenom pro určité typy bakterií a tím se udržuje nějaký přirozený mikrobiom. No, tady to jsem vlastně říkal, že to může vést třeba k destrukci těch bakterií, ta vazba, anebo taky k tomu, že se tam ta bakterie adheruje, nespůsobí to destrukci, protože tam ty bakterie například chceme, nebo naše tělo je tam evolučně chce. No a teďka lektiny jako ti padouši, takže lektiny nejsou jenom ty pozitivní, a už jsem to naznačil u toho ricinu. Lektiny mohou fungovat jako toxiny. Spousta lektinů je vícevalentních, to znamená, že oni se mohou vázat na sacharid například jedné buňky s jedním vazebným místem a dalším vazebným místem na sacharid na jiné buňce. Tím dokážou ty buňky zhluknout. A některé ty lektiny, tak oni dokáží zhlukovat i červené krvinky, což určitě nechcete, aby se vám zhlukovaly červené krvinky například někde v tom krevním řečišti a způsobilo to nějaké zacpání té cévy. Takže některé lektiny mohou působit jako toxiny, a to tak, že zhlukují červené krvinky, mohou narušovat střevní sliznici vazbou na některé ty sacharidy na povrchu zase střevní sliznice a mohou blokovat i syntézu některých proteinů. To znamená, že mohou nám i pěkně zavařit. Tady mám obrázek fazolí a to není čistě náhodný, že bych si řekl, že se mi to líbí, ale právě v těch fazolích je fytohemaglutinin, je tam vlastně lektin, který by nám právě mohl způsobit nějakou střevní infekci nebo i to zhlukování červených krvinek, proto je potřeba ty fazole před konzumací pořádně povařit a nějak tepelně zpracovat, aby jsme ten lektin, protože to je protein, dá se denaturovat, aby jsme ho tou zvýšenou teplotou denaturovali. Takže proto mám tam ty fazole. Jo, takže to je vlastně, tam je lektin, který nám škodí, ale my ho vlastně zničíme tou tepelnou úpravou toho jídla. Tak lektiny se uplatňují i v nádorové biologii. To je zajímavá věc, protože spousta nádorů při svém bujení, tak ona mění glykosilace na povrchu buněk. Na povrchu té buňky se vlastně změní struktura sacharidu a ten se potom odlišuje od zdravé buňky. Ta nádorová buňka to tvoří třeba proto, aby se tady tou jinou strukturou schovala před buňkami imunitního systému, protože ten imunitní systém zase třeba skrze svoje lektiny najednou tu nádorovou buňku nepozná, protože tyhle sacharidy nedokáže vázat. A zároveň taky se na to můžeme dívat jiným způsobem, že ty sacharidy na povrchu té nádorové buňky usnadňují vazbu tady té nádorové buňky na jiné tkáně. To znamená, že vlastně takovýto sacharidy mohou usnadňovat interakcí s lektiny na povrchu různých tkání, mohou usnadňovat metastáze. Jo, takže ty lektin-sacharidové interakce se uplatňují i tady v tomhle, že to může, což je negativní věc, že může to usnadňovat metastázování některých nádorů. A zároveň se to dá teda použít, tady toho se dá využít i na to, aby jsme využili lektiny jako nosiče pro cílené léčivo. Jo, když se na to podíváte i z té druhé strany, když vlastně nádorové buňky vytvoří nějaký unikátní sacharid na svém povrchu, tak kdybychom měli léčivo, které se navážeme na lektin, tak ten lektin nám může fungovat jako cílený nosič, který vlastně bude interagovat jenom se sacharidy na nádorových buňkách a tím pádem to léčivo doputuje přímo jenom k těm nádorovým buňkám, jo? Což je vlastně jedna z potenciálních aplikací. Lektiny, a to je velmi častá věc, to už jsem ukazoval na tom jednom schématku, tak lektiny vlastně jsou zprostředkovatelé bakteriální infekce. To znamená, že spousta těch lektinů je na povrchu bakterií i jiných patogenů a tady ty lektiny využívá k tomu, aby se navázaly na sacharidy našich buněk a způsobily infekci. Tady k tomu mám ještě obrázek. Jestli jste někdy slyšeli o bakterii Pseudomonas aeruginosa, tak tady ta bakterie dokáže zavařit lidem s cystickou fibrózou, protože tady ta bakterie je velmi odolná vůči širokému spektru antibiotik a právě využívá 2 lektiny na to, aby se navázala na buňky toho hostitele. Takže právě tady ta
studium tady těchto lektinů hraje roli v tom, že hledáme nějakou alternativní cestu k léčbě, alternativní k těm antibiotikům. Takže to už se teďka tak naťukávám ty aplikace těch lektinů. Ty lektiny se dají využít ve spoustě věcech a například na ty aglutinační a precipitační reakce. Proč? Protože já jsem vlastně říkal, že spousta lektinů má více vazebných míst. Takže jedním vazebným místem se můžou navázat například na jeden polysacharid nebo na sacharid na nějaké buňce, jiným vazebným místem na jiný polysacharid nebo na sacharid na jiné buňce. Tím vlastně umí srážet polysacharidy a zároveň i dokáží zhlukovat celé buňky. To se běžně využívá, když by se třeba z nějakého roztoku, kde máte polysacharid, který chcete vysrážet, izolovat, tak na to můžete třeba použít ten lektin. A zároveň se tady ta aglutinační reakce na úrovni buněk využívá k tomu, že my si můžeme ověřit, pokud nějaký lektin izolujeme, tak si pomocí něj můžeme ověřit, jestli je ten lektin aktivní. Pokud dojde ke zhluknutí, tak by měl být aktivní. Tak, tady jenom zmíním konkrétní typ zhlukování, a to je hemaglutinace, to je zhlukování právě červených krvinek. Já už jsem to naťuknul u těch fazolí a u toho lektinu z těch fazolí, tak my vlastně, když budeme znát, takhle, ten lektin způsobuje, tady to je znázorněné, že lektin může způsobit shlukování červených krvinek, a pokud my vlastně budeme znát specifitu toho lektinu, to znamená, k jakému sacharidu se on váže, tak pokud použijeme rozpustnou verzi tady toho sacharidu, což jsou teďka tady ty žluté kuličky, tak my dokážeme inhibovat nebo zastavit, blokovat tu hemaglutinaci. Jo, protože normálně vlastně ten lektin se nám váže na sacharid na povrchu těch erytrocytů, ale pokud my použijeme rozpustnou formu tady těchto sacharidů, které by byly nebo které jsou na těch erytrocitech, tak z hlediska pravděpodobnostně tak je mnohem větší šance, že se lektin naváže na tu rozpustnou formu těch sacharidů, tím se zablokuje, nebude mít žádný volný vazebný místa a tím pádem vůbec k žádné aglutinaci nedojde. Takže tady tohohle by se potom i dalo využít, já to zmíním za pár slajdů, toho by se dalo využít právě v léčbě, která je alternativní k antibiotikům. Tady jenom chci ukázat, jak to vypadá pod mikroskopem. Vlevo je, když je aglutinace, vpravo, když aglutinace není. Tam ty červený obrázky malý, takhle to vypadá v mikrotitrační destičce, jestli jste s ní někdy pracovali. To je taková destička s pár jamkama, plastová. Tady vlastně můžete vidět, že vlevo nám to, když použijeme červené krvinky, když použijeme, tak pokud dojde k aglutinaci, tak je tam vlastně taková červená vrstva přes celou tu jamku, protože došlo k zesítění těch červených krvinek. Pokud ta aglutinace neprobíhá, tak ty červené krvinky sedimentují a vytvoří jenom takové intenzivní červené kolečko. Takže vlevo je aglutinace, vpravo není. Takhle potom může vypadat třeba ta jamka. Jo? Ty jamky, kde je ta sedlina, to malinké červené kolečko, tak tam aglutinace neprobíhá, v těch ostatních aglutinace probíhá. Takže takhle se dá vizualizovat i to, jestli lektin funguje a jestli nám zhlukuje například ty červené krvinky. Některé lektiny jsou tak intenzivní, že ani nemusíme jít na mikroskop, ani do destičky, ale prostě vezmeme lidskou krev, přikápneme k ní lektin a s tou krví se stane tady tohle. Takže jenom tak mě napadá, tady to nezmiňuji na žádném slajdu, napadá mě taky využití lektinu jako nějaké biologické zbraně. Problémem ale je to, že ty lektiny jsou tak specifické, nebo ne problémem, toho se zase dá využít, z čeho se dá využít, že ty lektiny jsou tak specifické, že dokáží například zhlukovat jenom určitý typ krevní skupiny. To mě dovádí k tomu, že vlastně i lektiny hrály velkou a důležitou roli při objevování rozdílů v krevních skupinách, protože zjistilo se, že některé lektiny třeba zhlukují krevní skupinu A a některé třeba zhlukují krevní skupinu 0, ale jiné krevní skupiny ne. To právě vedlo k prvotním myšlenkám, že ty krevní skupiny se budou lišit sacharidem. Tady máte vlastně krevní skupiny 0A a B a máte tam znázorněné sacharidy, které se vyskytují na povrchu těch červených krvinek. Já jsem mluvil o tom, že tam je sialová kyselina, tam těch molekul je strašně moc, ale i tady ty krevní skupiny, to základní rozdělení těch krevních skupin se právě liší tady těmi sacharidy. Když se na to podíváte, tak krevní skupina 0, to je takový největší chudák, ta tam na tom vidíte i tu šipku, jo, ta na tom konci, tak tam má 4 monosacharidové jednotky tady. Když budeme mít krevní skupinu A, tak nám tady navíc přibyde N-acetylgalactosamin. A když máme krevní skupinu B, tak máme místo N-acetylgalactosaminu jenom galaktózu. Má někdo krevní skupinu AB? Jo, a víte, co tam asi máte?
Protože to tady nemám znázorněný, mám tady jenom 0A a B. Obojí? Jo, pokud má někdo krevní skupinu AB, tak je úplně super člověk, protože má obě tady ty struktury na svém povrchu. Mimochodem, tady na tomhle se dá krásně vysvětlit to dárcovství krve. Já jsem třeba krevní skupinou 0, to znamená, že já jsem univerzální. Jo, teď vy mě neslyšíte celou dobu, že? Já tak nejsem zvyklý mluvit do toho mikrofonu, že jednou se slyším víc, jednou méně, doufám, že mě slyšíte. Jo, výborně. Já jsem krevní skupinou 0, to znamená, že já jsem univerzální dárce, ale můžu přijímat jenom 0. Proč? Proč já můžu darovat Ačku i Bčku? Protože tahle struktura je vlastně součástí všech krevních skupin. To znamená, že lidé se všemi krevními skupinami tuhle strukturu znají, nebo jejich imunitní systém. Takže já, když jako 0 daruju Ačku, tak to je v pořádku, protože ten imunitní systém to zná. Ale pokud já dostanu Ačko, tak moje tělo tam zjistí, že tam má navíc monosacharid, který vlastně nezná, a zlikviduje to, začne to dělat paseku. Takže tady na tomhle se dá hezky ukázat, proč vlastně 0 je univerzální dárce a ABčko. Ano, univerzální dárce a ABčko je vlastně univerzální příjemce. To může přijímat všechno, protože to všechno obsahuje ten lidský organismus, nebo ten imunitní systém toho organismu to zná. A právě tady při odhalování tady těchto rozdílů tak hrály klíčovou roli právě lektiny. Tady mám jenom znovu ten obrázek, to je vlastně obrázek lektinu. To je obrázek aglutinace, kdy jsem použil lektin, který zhlukuje, to mě musíte věřit, protože to z toho nepoznáte, zhlukuje jenom krevní skupinu B a ostatní krevní skupiny nezhlukuje. Tak, tady tohle zhlukování, tady ta interakce a blokování toho zhlukování se dá právě využít při antiadhezivní terapii. Ten princip je takový, že když se zase vrátím k tomu, že spousta bakterií obsahuje na svém povrchu lektiny, které rozpoznávají sacharidy na našem povrchu a skrze tuhle interakci ty bakterie adherují na naši buňku a dokážou zahájit infekci. Takže takhle to probíhá, když ta infekce je tady ta interakce mezi povrchovým sacharidem a lektinem té bakterie a pokud my budeme znát specifitu toho bakteriálního lektinu, a tak můžeme vytvořit rozpustné sacharidy, které když aplikujeme, když ten člověk je požije, tak vlastně zablokuje ty bakteriální lektiny a ta bakterie se potom vyplaví, vyloučí z těla přirozenými mechanismy a bez toho, aniž by zahájila infekci. Jo? Takže tahle je vlastně alternativa k antibiotikům a dokonce i Dr. Max, nechci dělat, není to placená reklama, ale Dr. Max prodává, myslím, manózu, ta se dá vlastně využívat právě jako prevence k blokaci některých těch bakteriálních lektinů, abyste vlastně nebyli nemocní nebo nachlazení. Tak tady ten obrázek mám ještě jednou, protože kdysi jsem vytvořil PowerPointovou verzi, potom v BioRenderu verzi a bylo mě líto to nějakou vynechat, tak jsem vám tam dal v obě. Jo? Takže tady máte ještě jednu verzi, kdy teda dochází k interakci na té levé straně obrázku a na straně pravé tak dochází k blokaci těch lektinů, to znamená, že my vlastně zastavíme nebo zablokujeme ty lektiny a bakterie není schopná infekce. Další možnost, jak se dají vlastně lektiny využít, je, že my když je navážeme na určité, například tady ty jehly, a těch jehel použijeme dost a na každé té jehle bude jiný typ sacharidu, tak pokud my ty jehly na každé té jehle bude jiný typ lektinu, tak pokud my ty jehly budeme namáčet do různých roztoků, kde je směs sacharidů, tak dojde k interakci jenom určitého sacharidu s tím lektinem. Takhle my vlastně můžeme takzvaně glykoprofilovat, my můžeme zjišťovat, jaké sacharidy v těch roztocích máme. Já tím myslím například takhle by to teda mohlo vypadat. Jo? My tady máme spoustu takových jehliček a na každé je lektin s jinou specifitou. Pokud vlastně tady ty jehličky napojíme to na nějaký přístroj a ty jehličky budeme namáčet do roztoku sacharidů, tak pokud nám se objeví signál u 4 určitých jehlí, kde víme, že je lektin specifický pro galaktózu a pro manózu, tak víme, že v tom roztoku máme sacharidy, které obsahují galaktózu a manózu. My takhle dokážeme identifikovat, které typy sacharidů tam jsou. Jo? Takže vlastně v té destičce bychom potom buď v některých jamkách bychom viděli signál a v některých ne a dokázali bychom určit, že třeba tady se objevil signál a tady jsme použili lektin specifický pro manózu, tak víme, že tady v tomhle roztoku je určitě manóza. Takže my takhle vlastně dokážeme z nějakého surového vzorku, kde je spousta sacharidů, pomocí tohohle zjišťovat, které sacharidy tam máme. Jo, tady ten obrázek nám vlastně má říkat to, že máme různé typy
nějakých sacharidů nebo buněk a na tento lektin, tady na ten zelený, se dokážou vázat jenom tady ty růžové buňky a na tady ten modrý lektin jenom ty žluté. Takže my vlastně takhle dokážeme postupně takzvaně glykoprofilovat, dokážeme určit ty sacharidy v tom roztoku. No a jenom krátce zmíním ty další aplikace. To jsou potenciální, jo? Je to ještě v kolébce, ale je tam možnost toho využití do budoucna. Některé právě ty lektiny se dají uplatňovat jako nosiče léčiva, cílené a zároveň i sami o sobě některé lektiny vykazují protinádorové vlastnosti, protože třeba i blokují bujení těch některých nádorových buněk. Ono totiž oni fungují jedním i druhým směrem, záleží, který lektin vezmeme, proto oni fungují jako superhrdinové i jako padouši. Jo? Záleží, který lektin vezmeme, oni mají opravdu široký záběr, nemůžeme o nich tvrdit, že se vyskytují jenom ve fyziologických procesech, ale i právě i v těch patologických. A zajímavé je, že některé ty lektiny se můžou uplatnit v zemědělství teoreticky, jako ochrana plodin, protože některé lektiny vykazují insekticidní vlastnosti. Já tady bych chtěl zmínit, a to jenom krátce, jo? Mám posledních pár slajdů, kde prostě mě bylo líto to vynechat. Chtěl bych zmínit nějaké lektiny a nějaké bakterie, se kterými jsem vlastně pracoval v rámci výzkumu. Já jsem právě pracoval s lektiny z bakterie Photorhabdus. To je taková bakterie, o které jste asi neslyšeli. Ale to je zajímavá bakterie, protože ona není pozorována volně v přírodě, protože je malá a nejde vidět, ale taky protože tam není. Ona obsahuje nebo je přítomna pouze ve střevech hlístice. Hlístice to jsou háďátka takový, to asi znáte tady ty organismy, ne? Hlístice, háďátka. Takže ona obývá jenom střeva této hlístice a nebyla pozorována volně v přírodě. Tady ta hlístice, tak ona zabíjí hmyz. Ta hlístice vleze do toho hmyzu a zabije ho. Dělá to jak? Ona vlastně vydáví ty bakterie, které má v sobě, a ty bakterie už udělají zbytek té špinavé práce. Oni obejdou kompletně imunitní systém hmyzu a zabijí ten hmyz. Představa, když jste nachlazení, tak máte v sobě obrovské množství bakteriálních buněk, je vám 2 dny špatně, rozchodíte to a fungujete dál. Tady ta hlístice vydáví 50 až 100, ne krát 10 na něco, prostě 50 až 100 bakterií, které zabijí ten hmyz. No a tady v té bakterii bylo objeveno strašně moc lektinů a my jsme studovali, jestli ty lektiny hrají právě roli v tom, že by mohly způsobovat skrze interakci s těmi sacharidy na povrchu hmyzu právě ty nějaké patogenní věci, jo? Že by ty lektiny se účastnily zabíjení toho hmyzu. Máme já vám tady nebudu ukazovat výsledky, ale zjistili jsme, že je velká pravděpodobnost, že ty lektiny se uplatňují v tom zabíjení hmyzu a teoreticky do budoucna by se takovéhle lektiny mohly použít jako přirozený insekticid, například na ochranu právě plodin. Že bychom ty plodiny nestříkali chemicky, ale použili bychom tady ten lektin a ten lektin by tam vlastně působil jako přirozená ochrana proti těm hmyzím škůdcům, protože by ten hmyz zabil. Další věc, kterou jsme se zabývali, tak jsou lektiny z bakterie Pseudomonas aeruginosa. Slyšeli jste někdy tady tu bakterii? Někteří kroutí hlavou, že ne. Já vím, že těch informací je hodně, ale před 10 slajdy jsem o ní mluvil, takže to byl takový test na to, kdo spí a kdo ne. Když jsem vlastně mluvil o tom, že ta škodí pacientům s cystickou fibrózou. Jo? To už možná, jestli už někteří se rozpomenou. Tady ta bakterie právě využívá 2 lektiny, které adherují, takže přilnou na tu hostitelskou buňku a bakterie způsobí infekci. I sami lektiny, to už na to je spousta vědeckých publikací, bylo prokázáno, že ty lektiny vykazují cytotoxickou aktivitu. A protože tady tahle bakterie, když si i vygooglíte, tak zjistíte, že ta bakterie má, nebo s touto bakterií je problém, protože je opravdu odolná vůči široké skupině antibiotik. Proto lidstvo hledá nové alternativy, jak vlastně zlikvidovat tady tuto bakterii nebo vyléčit ty infekce. A právě protože tak velkou roli v tom hrají 2 lektiny, tak se nabízí ta antiadhezivní terapie. Tady ten obrázek vpravo nám jenom připomíná, že právě pokud bychom vytvořili vhodné rozpustné sacharidy nebo jejich deriváty a použili je na toho pacienta, tak ty sacharidy zablokují lektiny této bakterie, bakterie nebude schopna infikovat. Tady tohle je znázornění těch 2 lektinů. On totiž jeden dokáže vázat galaktózu a jeden dokáže vázat fukózu, prostě odlišné sacharidy. A my jsme vlastně zkoušeli uměle vyrobené sacharidy jako možné blokátory. My jsme se snažili to zablokovat, tady ty lektiny, a zjišťovali jsme, jestli jsou účinné nebo ne. My jsme použili disacharidy,
galaktózy a galaktózy, takže to je vlastně jenom vždycky, z jaké monosacharidové jednotky se skládá, a to S, to je síra. My jsme použili syntetické disacharidy, které nejsou spojené přes kyslík, ale přes síru, a slibovali jsme si od tohoto, že by měly být mnohem stabilnější nebo odolnější vůči enzymatickému štěpení, takže pokud bychom je použili, tak by vydrželi v tom organismu déle a mohli by lépe působit. Takže my jsme zkusili disacharidy, které se skládají čistě z galaktózy, ty by měly být cílený na ten lektin, který rozpoznává galaktózu. Potom jsme vyzkoušeli disacharidy s fukózou, který by měl být cílený na vlastně lektin, který je specifický k fukóze. A pak jsme vyzkoušeli takového speciálního zabijáka, který by teoreticky dokázal vázat se jak na ten jeden lektin, tak na ten druhý lektin, protože obsahuje oba ty sacharidy, pro které jsou ty lektiny specifické. Tady, abyste to viděli, tak takhle to vypadá. Na první pohled úplně stejné molekuly, tady jenom se vracím k tomu počátku, na první pohled stejné molekuly, ale jenom tím, že mají v prostoru jinak uspořádané hydroxylové skupiny, tak jsou to z toho biologického hlediska jsou to jiné molekulární entity. Jo? Tedy jejich sumární vzorec byl vesměs stejný, ale každá ta molekula fungovala trošičku jinak, jiným způsobem. Jak my jsme to vlastně zjišťovali? Já vám teďka nebudu říkat 10 různých metod, ale vrátím se k tomu, o čem jsem mluvil, o těch aglutinacích. To je krásná metoda, pomocí které se dá zjišťovat, jak moc jsou tady ty inhibitory, tady ty umělé sacharidy účinné. A to jak? My totiž víme, že ty lektiny dokáží zhlukovat buňky. A když my je vystavíme buňkám, dojde k aglutinaci, dojde ke vzniku zhluku. Ale pokud vytvoříme různé koncentrace tady těch sacharidů, tak můžeme vlastně smíchat lektin s tímto sacharidem a použít ho na ty buňky. A můžeme zjišťovat, jestli k tomu zhluknutí dojde nebo ne, protože pokud ten sacharid dokáže blokovat, tak nám zablokuje lektin, my když ho přidáme k buňkám, tak nevidíme zhluknutí. Pokud to nedokáže blokovat, tak i když ho smícháme s tím lektinem a přidáme k buňkám, objeví se zhluknutí. Chápeme tady ten princip? Jo? Prostě zkoušíme, jestli se nám to dá zablokovat. To je krásná výzkumná práce, protože se člověk sedí, dívá se pod mikroskopem nebo i do destičky a sleduje, jestli jsou nějaký zhluky nebo ne. Co tady na tomhle chci ukázat? Tady máme vlastně, je to vždycky směs tady červených krvinek s tím lektinem. Pokud smícháme pouze červené krvinky s tím lektinem, dojde ke zhluknutí. Ale pokud si připravíme různé koncentrace toho umělého sacharidu a smícháme to s těmi buňkami, tak můžeme zjišťovat, která ta nejmenší možná koncentrace nám ještě zablokuje, nám ještě vyruší to zhlukování a kdy už to nestačí. Co tím chci říct, když já tady vlastně použiju tuto koncentraci galaktózy, smíchám to s tím lektinem a přidám buňkám, nevidím žádnou aglutinaci. Ta galaktóza kompletně zablokovala ten lektin. Tak dobře, použiju 2x nižší koncentraci. Pořád žádný zhluky, takže pořád došlo k zablokování těch lektinů, protože nevznikly ty zhluky. Jo? Ty zhluky vznikají interakcí lektinu s těmi sacharidy na buňce. Takže pokud tam žádné zhluky nejsou, došlo k interakci lektinu s tou rozpustnou galaktózou. No a pokud použiju ještě nižší koncentraci, tak už se mě zhluky objeví. Takže já vím, že nejnižší možná koncentrace tady té galaktózy, která je potřebná k zablokování těch lektinů, je tady tato. No a tohle můžu udělat s těmi umělými sacharidy a zjišťovat, kde ty koncentrace končí. Takže když se na to podívám, tady v tomhle obdélníčku, tady v tom sloupečku, jsou vlastně takzvané minimální inhibiční koncentrace. To jsou vlastně koncentrace, které když použijeme, tak se to naváže na lektin tak účinně, že lektin už je kompletně out, nedokáže se navázat na ty buňky, není aglutinace. A porovnáváním těch koncentrací můžeme potom zjišťovat účinnost. Tady teda platí, že čím nižší číslo, tím je to účinnější, protože tím míň stačí té molekuly, aby to dokázala inhibovat. Tady vlastně jde vidět, že když použijeme obyčejnou galaktózu, tak potřebujeme tuhle koncentraci a když použijeme, to je zajímavé, že když použijeme disacharid, který má galaktózu a fukózu, tak i když se tam váže jenom galaktóza, tak přeci jenom to, že tady je ještě nějaký kousek molekuly navíc, tak nám to zvýší účinnost. Když bychom udělali podíl, tak 390
je čtvrtina těch 1562, to znamená, že to je vlastně 4krát účinnější než ten přirozená galaktóza. Takže my vlastně jsme tady ty sacharidy umělé, které jsem ukazoval na tom slajdu předtím, testovali a zjišťovali, jaké jsou účinnosti, který je nejúčinnější a zjistili jsme například, že ten, co obsahuje jak fukózu, tak galaktózu, tak dokáže opravdu blokovat jak jeden lektin, tak druhý lektin. Jo, takže tady tohle jsou takový krásný experimenty, ne příliš tak nejnáročnější na tom syntéza těch sacharidů, ale samotná tady ten experiment není nějak finančně náročný a dá se na tom hezky ukázat, jak moc jsou ty různé uměle vyrobené sacharidy účinné a jestli by se teoreticky dali použít pro tu léčbu. Samozřejmě to není jenom tak, že to vyzkoušíme, funguje to v laboratoři, tak to hnedka zabalíme do léku a hodíme to někomu do čaje. Jo? Takhle to nefunguje, ještě nás čeká dlouhá cesta, ale potenciál tam je. Takže tohle jsem chtěl jenom zmínit, já už tady dostávám k závěru. Myslím si, že se dostávám k závěru. Jo, dostávám se k závěru, ale zase mě bylo líto, tady ten obrázek jsem vám tam musel dát. Víte, co to je za obrázek? My jsme totiž, jak jsem říkal, jsme dělali spoustu metod, tak já jsem ty všechny metody zrušil, jenom si říkám, nechám vám tady tu aglutinaci, protože jsem o ní mluvil. My jsme taky zkoušeli právě zjišťovat struktury těch lektinů s tím umělým sacharidem. Aby jsme zjistili strukturu, tak jsme zvolili krystalografii a to je prostě metoda, že tak, jak když si na základce ve fyzice nebo v chemii krystalizujete sůl z vody, tak my jsme si krystalizovali ty proteiny, jenže to je teda mnohem těžší. Jo? To je těžší práce, to je taková alchymie, ono to může trvat i roky vykrystalizovat nějaký protein, ale nám se povedlo vykrystalizovat právě ty proteiny, které byly přímo v interakci s tím sacharidem a pomocí potom metody, která se jmenuje rentgenová krystalografie, tak jsme zjistili 3D strukturu toho lektinu a opravdu jsme tam viděli, že ten disacharid se váže do toho vazebného místa. Ale to jsem vám nechtěl ukazovat, jenom mně přišlo, že tohle je moc hezký, že tady ty krystalky. Takže tady ty krystalky to jsou ty bakteriální lektiny, které jsou sami o sobě bez bakterie teda a jsou vykrystalizované a pomocí tady těchto krystalků se pak dá zjišťovat struktura. Takže to jsem jenom tady, tímhle jsem chtěl říct, že proteiny, teda úplně, když si dostanu na začátek možná, tak proteiny nejsou jenom složka na výdelníčku, ale je to opravdu obrovská skupina molekul a jednou z těch skupin molekul jsou právě lektiny, které dokážou specificky vázat sacharidy. Tady bych chtěl, abyste si odnesli, ne abyste uměli tady to počítání kombinatoricky, ale abyste si odnesli tu myšlenku, že sacharidy mají opravdu obrovský informační potenciál. Myslím, že to bylo jasný z toho, když jsem se vás ptal, co vznikne spojením 2 glukóz, jo? A bylo tam 19 různých disacharidů. To by ani člověka nenapadlo. A i toho, co tu chemii studuje. Takže to bych chtěl, abyste si odnesli. A s tím se právě pojí ty lektiny. Chtěl bych, abyste si uvědomili, že lektiny a interakce mezi lektiny a sacharidy hraje opravdu důležitou roli v mnoha procesech, o kterých víme, o těch některých procesech už víme z biologie od střední školy, ale vůbec nevíme, že tam právě hrajou roli ty lektiny. Taky bych chtěl říct, že lektiny mohou být, že nemůžeme škatulkovat, že by byly jenom dobré nebo špatné. Prostě existují lektiny, co jsou prospěšné, existují lektiny, co nám mohou uškodit. Například právě tady ty 2 lektiny z Pseudomonas aeruginosa. Oni zdravému člověku nic moc neudělají. Oni jenom škodí těm lidem s cystickou fibrózou, protože tím mají autoimunitní onemocnění. Ale taky můžou být právě lektiny, které jsou vysoce toxické, což je například ten ricin, anebo i další. A lektiny mají mnohé využití ve výzkumu i medicíně, mnohé z toho je potenciální, ale do budoucna, do dalších desítek let to má určitě velký potenciál, hlavně ta antiadhezivní terapie. Takže tady bych jenom chtěl na závěr říct, že lektiny se vyplatí studovat, ale ani ne moc jako studovat, spíš myslím si, že se vyplatí, aby se o nich vědělo víc, tady o těch lektinech. Myslím si, že to je vše, takže ano, je to všechno, děkuji vám za pozornost. No. A že je nebezpečný, jak to, že on sem není rozštípaný enzymama. Jako v těle, že když, jo, takhle. No oni některé lektiny se
já mám mikrofon, že? Některé lektiny se určitě podstupují to štěpení těmi enzymy, ale některé třeba ne, některé mohou být. Já teď přesně nevím, jak tady ten mechanismus je, jestli ta fazole dokáže ten lektin dávat do prostředí mimo, anebo je právě ten lektin schovaný, a než vůbec dojde k rozrušení vlastně té fazole jako takové a k rozrušení toho lektinu, tak ten lektin stihne nadělat právě tu paseku, protože je účinný dřív, než se stihne rozložit. Jo, tam bude spíš hra tady tohodle, že on určitě podstupuje nějakou degradaci působením našeho organismu, ale není to asi tak rychlé. Ten lektin, tady ten toxin je účinnější, jako stihne nadělat ten škodlivý efekt dřív, než bychom ho úplně degradovali. Tady byla ještě otázka, že? Jo, je to na úrovni... Jo, no dokážeme to na té úrovni. Teda ty struktury jsem neřešil já, jsem našel ty podmínky, při kterých to krystalizuje. To se potom poslalo na synchrotron, kde se to ozařuje rentgenovým zářením. Jo, to záleží, ale taky to, co vypadá hezky, neznamená, že je kvalitní. Ale ta citlivost je na úrovni toho, že my vidíme vyloženě, jak ty hydroxylové skupiny v tom sacharidu... Tak jako takhle, ty výsledky jsou tak kvalitní, že z toho by se to určitě dalo. Je tam dostatek informací pro to, aby jsme zjistili, že tady tahle aminokyselina se tam váže pod tímhle a tímhle úhlem, ale jako naším cílem nebylo nějak vytvořit nějakou umělou variantu toho lektinu. Jo, rozumím. A já tady jenom teď si představuji, jak by to vypadalo, kdyby se měl syntetizovat vlastně kousek toho proteinu, tak jako kdyby to měla být chemická syntéza, tak je to zbytečně náročný. Jo, protože my vlastně, jako spousta proteinů, které využíváme, jsou rekombinantní a my otročíme buňky, aby nám to vyráběli, protože chemická syntéza má nízkou účinnost a je strašně náročná oproti tomu, když využijeme těch přirozených mechanismů. Jako ta možnost jo, ale takhle odpověď na otázku je, že šlo by to. Ano? Já teda nemám nastudovanou tenhle typ literatury, ale vím, že na internetu právě kolují články, že jako lectin-free dieta a právě i takhle dieta na napasování té určité krevní skupiny. Četl jsem o tom něco, nemyslím si, že to má ještě právě nějaké vědecké podložení. Takhle, ono na tom by něco být mohlo, že by jsme vlastně mohli omezit, tak jak někteří lidi jsou intolerantní k laktóze, nebo máme vlastně, někteří lidé mají celiakii, že jo, nesnáší lepek, tak vlastně určitě něco na tom by mohlo být, že by některé ty suroviny, co jsou v jídelníčku a co obsahují vysokou koncentraci těch lektinů, které by třeba škodily té střevní sliznici, tak je pravda, že by to mohla by být nějaká navržená dieta, která by snižovala vystavení se. Ale ono obecně, mám za to, ale jak říkám, není tam podle mě tolik ještě to vědecky podložené, ale mám za to, že obecně v těch produktech nebo v těch surovinách není toho lektinu tolik, aby to vyloženě vážně škodilo.
Jo, ono teďka já jsem i četl, teď jsem nedávno právě četl i nějaký rozhovor, že lektiny můžou za všechno, obezita a krevní tlak a kardiovaskulární choroby. Ono vždycky se něco nového objeví, někdo se toho chytne a svalí se na to vina. Jo? Takhle lidský mozek funguje, ono je vždycky lepší svalit to na něco a já za to nemůžu. Takže určitě něco na tom být může, ale nemyslím si, že by to mělo být tak markantní, že by se fakt striktně měly nějaké jídelníčky tvořit, nebo že by to bylo vědecky podložené, že to opravdu něco škodí a že teďka lidé s krevní skupinou A mají se držet jenom těchto surovin, tak si myslím, že takhle, že to je přitažené za vlasy, že takhle jako doopravdy, že to není úplně, jako že to je relativně scestná věc. Něco na tom být může, ale jako není to úplně pravda. Jo? Ano. Jo, tady vlastně ty sacharidy, tak to byly krevní skupiny člověka. Ty zvířat, my máme taky teda spoustu jiných ještě skupin nebo antigenních vlastně rozlišení, podle kterých můžeme rozlišovat tu krev. Tady ten systém je ten nejzákladnější, ten AB0. Pak jsem teda čekal otázku ještě od někoho na RH faktor, protože ale RH faktor je jenom protein, tam není žádný sacharid, takže tam ty lektiny nehrají tak roli a ten RH faktor je, teda odboču, ale vrátím se k tomu, takže RH faktor je jenom, že buď ten nějaký protein chybí, nebo tam je, jo, plus minus. Ale právě zvířecí krevní skupiny mají spoustu jiných tady těch antigenních skupin, které obsahují sacharidy a které se odlišují od tady toho našeho systému. Takže my právě teda ve skupině, kde jsem pracoval, tak tam právě, když jsme měli lektiny, které neinteragují ani s jednou krevní skupinou, tak je ještě možnost je z hlediska těch aglutinačních metod používat na kvasinky, ty obsahují manózu, anebo právě využívat krev z různých zvířat, které obsahují sacharidy, na které ty lektiny právě interagují, nebo se kterými ty lektiny interagují. Takže tady to se dá taky využít ve výzkumu. Když bych právě chtěl, tady to, co jsem teďka aplikoval, já jsem vlastně aplikoval účinnost těch umělých sacharidů a jako prostřednictvím těch aglutinací, tak když bych zjistil, že tady ty lektiny nevážou žádný sacharid na žádné krevní skupině člověka, tak bych se mohl pustit do hledání vhodné třeba krevní skupiny z nějakého zvířete, protože tam může mít jiné sacharidové struktury. Ale konkrétně jako co tam je za sacharidy nebo za nějaké to větvení, to nevím, ale vím, že jsou tam třeba úplně jiné sacharidy, které naše krevní skupiny nebo které naše krevní buňky neobsahují.